My jsme měli velký štěstí, že jsme měli dva rybníky. Tam se řezali ty agáty a jak to mělo trošku spodek a už se s tím šolichalo. Mně se to líbilo, já jsem byl nadšený, jsme hrali. Jsem něco si honil, ale už jsme tady jednou možná v dobách dorostu a to už je hodně dávno hráli. Když projížděl Hrušák kolem mantinelu, tak dostal klackem po hlavě. Myslím, že tady v Hruškách se to sluší. Prostě takovýhle Winter Games, tohle tak někde mají. Chtěl bych ještě hrušeckým hokeji určitě popřát spoustu nadšenců, protože bez nich určitě by se ten hrušecký hokej 80 let v Hruškách nedožil. Já myslím, že ještě tady ti kluci nejsou tak staří, že to můžou klidně ještě 10 let hrát a můžeme třeba i tu 90 nějak udělat. V Hruškách se totiž říká, že Hrušky jsou malá dědina, ale velká rodina. A právě proto i ti hokejisti jsou takoví, protože jsou Hrušáci. Takže to byl nejlepší výkon za dnešní večer.